dámy a pánové, vítejte na našem bezejmeném podcastu. Čau Jirko. Ahoj. Děkuji, že jsi dneska udělal na nás čas, aby jsme si tady mohli popovídat. V tady téhle zenové zahradě, moc se mi líbí tady to prostředí, co na to říkáš? Všude zeleno. Jo, no to, že je to Brně, tak o tom vůbec nevím. teda, ale musím říct, že je fakt hezký prostředí, no. To jo, no. Jo. Otevřená zahrada nás tady přivítala a my vítáme i vás. Ty máš, Jirko, takový jeden biznis, 11.6. vlastně budeš bojovat s Brazilcem Teixeirou, říkám to dobře? Teixeira. Já vždycky pokazím ty pojmenování tvých jako protivníků. V praxi teďka probíhají samozřejmě přípravy a tak dále, je o tom na internetu spoustu tvých dalších rozhovorů, takže co se týká tvé přípravy, tak určitě se dá spoustu vygooglit. A mě by zajímalo taková všezahrnující otázka. Teďka aktuálně vlastně řešíme to, já třeba to řeším s hodně firemníma týmama, kde školím, a to je otázka disciplíny, sebedůvěry, jakoby víru v tu vlastní misi. Ty jsi velmi známý tím, že máš velmi neochvějnou víru a tu cestu, jo, po které jdeš. Když víš, co chceš, tak je to jasný, dá se říct. Tak no, no a jak ty na to chodíš? Protože spousta lidí jako ví tak nějak, co chce v tom životě. Mají to třeba definovaný, že z různých kurzů, školení a tak, když se bavíme třeba i o těch firmách, ale nejdou zatím zdaleka tak nebo chvějně, jako to třeba děláš ty. Úplně první si myslím je zastavit se třeba a nějak si definovat vlastně, jak moc je ten cíl pro mě důležitý, jo? Co všechno jsem schopen prostě fakt pro to obětovat. No a pak si tam člověk může skládat nějakou systematiku kolem toho prostě, co bude držet, aby toho dosáhl. Jo, počínaje prostě ranním vstáváním až po nějakou introspekci před spaním prostě. Jo, takže tak, no, to je si myslím úplně klíč ke všemu v životě prostě, jak moc důležitý, jak moc to chci, jako fakt, jak moc prostě vím, že tahle věc je, já jsem s ní spojený a chci ji dosáhnout prostě. Jo, že pak už se to... ta nejkrásnější věc, že už do toho dáváš cit prostě, do toho konání, a to je prostě to hlavní, no. Aby člověk fakt v tom byl jako zainteresovaný prostě plnou, celou svojí osobností úplně jako naplno, no. Takže taková vlastně jako extrémní zamilovanost, kdy seš prostě přesně, v tom jo. Existuje pro tebe jenom to. Přesně tak, jo, pak už to můžeš už při tom vykonávání té činnosti, už tam můžeš jako být bez emocí, jo, bez myšlenek, tady bez těle těch dvou faktorů, dvou hemisfér a soustředit se čistě jenom na práci, jo, fakt jako úplně bez těch věcí, ale hlavní je prostě vědět, že celou tu dobu, že prostě tohle je to pravý. To je na začátku asi nejdůležitější si to fakt jako určit, protože když tam člověk má tady v tomhletom nějakou pochybnost nebo není si jistý, tak před ním budou furt vyvstávat otázky furt dokola prostě, víš, jako jasný. Každý ráno nebude stávat úplně, jo, fakt je to ono. Jo. Tak, kdybys byl pořád na váškách, jestli máš přesně, hrát tenis, nebo dělat MMA, přesně, tak přesně, si do toho přesně, nepoložíš úplně, přesně, jo, úplně jo, naplno. Jasně, jo. To dává velký smysl. No, my jsme se bavili vlastně tady předtím, když jsme seděli vzadu, tak o té situaci třeba celospolečenský, která dneska je i právě s otázkama třeba disciplíny a toho tažení od někud někam, toho jako té lidské cesty, že se narodím, teď rodiče mě někam vychovávají, pak mám nějaký vlastní myšlenky, názory a pak se vydávám tou svou cestou, že jo, jako jdeš ty, jasně, jako ostatní lidé, kteří něco chtějí a za něčím jdou víc nebo míň determinovaně, že jo, jasně, s tím fokusem. A setkám se často s tou situací, bavíme se jako s širokou řadou vlastně lídrů a lidí, kteří vedou týmy a firmy, že vlastně lidi od určitýho ročníku, že jo, kterým je třeba 25 nebo pod 30 nebo nad 20, takže mají úplně jiný mindset, než měli třeba právě jasně, naši rodiče, prarodiče, že jo, a tak dále, ale hlavně ty rodiče, jasně, že tam už není takový to jako, hele, já nejdřív musím něco dokázat a pak teda si řeknu o víc peněz, nebo pak teda jako do té doby musím být jako skromnej a tady pracovat na těch věcech, ale naopak, že lidi bývají velmi málo disciplinovaní a spousta firemních lídrů říká, hele, koho vlastně my máme vzít, jo, protože ty mladí lidi, kteří chodí z vysokých škol,
tak nemají tady ten kód vlastně nějaké disciplíny. Nefakčenka prostě, no. Něco takového. A je s ním velmi těžký pracovat, že jo? My jsme si dělali srandu, jako jak postavíš barák vlastně pomocí takové. Jak ty na to třeba nazíráš? Na něco tak. A ono... prostě to je potřeba asi zahrnout celkově ten pohled, ten generační pohled, jo? Jak ty generace mají ty různý přístupy prostě po těch desetiletích. A to asi muselo být jasný každému, ne? Že čím víc prostě bude v tom světě, ty lidi budou čím dál větším pohodlí budou vlastně, tím se to bude nějakým způsobem vybalancovávat, kompenzovat prostě a bude někde potřeba nutno přidat, někde ubrat a tady tohleto. A úplně asi největší problém, prostě vždycky to začíná tam na počátku, což je výchova prostě. Výchova. A od výchovy počínaje, pak přes nějaký vlastně nacházení sebe sama. A to si myslím, že by bylo důležitý v tom školství třeba. Určitě něco, udělat nějaký změny v tom školství, protože prostě ta doba už není ta stejná, co bývala dřív. Fakt ne. A buď teda uděláme, buď se stane to, že prostě ta společnost fakt bude tak že to bude fakt tak vybalancovaný, že prostě se tady znova posekáme a hodíme se na zpátek zase, uděláme těch pár kroků zase na zpátek, což umíme, prostě jako člověk prostě tady tímhle tím způsobem funguje v životě asi nejčastěji, tady tímhle tím způsobem, že udělá 3 kroky dopředu, 2 na zpátek, ale furt se jakoby mírně posunuje. Celková tendence jakoby progresivní. Je tam progresivní, ale furt je tam něco dopředu a dozadu, jo, jakože tam je tady tohleto. Ale lepší bylo prostě fakt si uvědomit si sakrat, jo, co teda udělat pro to, aby se něco takového nemuselo stát, aby jsme se tady nemuseli vybombardovat prostě a odpálit se do doby kameny nebo prostě někam míň a začít zase od někud jinak začít budovat, ale prostě uvědomit si prostě tu systematiku toho člověka, co udělat pro to, aby jsme i v té pohodlné, ne pohodlné, i v tom dostatku, který máme, se udržovali silní prostě, jo, všechny ty pilíře prostě, které fakt jsou tam nezbytný, pilíře, které nás zároveň ženou dopředu, ale zároveň nás udržují v pohodě, jo, aby jsme si udržovali, já nevím, jestli se napíchnout na Matrix a všechny ty zkušenosti, všechny ty informace do sebe hodit a už to víme. Už to máme, a můžeme teda budovat dál. Jo, nebo jakým způsobem to udělat. Je to otázka, no. Ty jsi pomenoval, Jirko, to školství vlastně. No, takže jo, jako jasně. Určitě to by bylo jeden z hlavních pilířů, si myslím. Výchova tady do, vlastně, raná zkušenost. Jo. Ale poukazování třeba na fakt věci, které vlastně člověk nějakým způsobem hledá sám sebe, že jo, v určitým věku prostě. Já o tom můžu mluvit, jako jsem asi jako jeden z mála, ale prostě já, který prostě fakt tady tohle, to je moje jako fakt velká otázka, jo, nebo byla, tak prostě si myslím, že tohle to je fakt strašně důležitý, no. Jo, a nevím, co všechno je tam ještě za obory, já úplně to nemám nějaký obzor tady v tomhletom, ale vím, že určitě v tom školství by se dalo udělat a měly by se udělat prostě velký změny, co se týče prostě toho, té evoluce toho člověka prostě v těch jistých věkových, v těch jistých určitých věkových prostě, já nevím, tak je určitý věk, že jo, kdy prostě nějakým způsobem fakt jako jinak vnímáme. Jinak vnímáme, přesně tak, jo. Takže hodně... na to bychom se, myslím si, že na tohle bychom se mohli cílit, jako pozornost. To myslím si, souvisí hodně i s tématem právě vzoru. Třeba když to jmeme, oba dva jsme muži, tak když to jmeme jako i mužských vlastně vzorů, protože většina lidí, kteří pracují jako pedagogové na školách,
tak jsou ženy vlastně v prvních těch jako třeba pěti ročnících, jako málo mužů pracuje s prvňákama, většinou to bývá paní učitelka. Je to tak. Věku, který je buď mladší nebo starší a tak dále. Ale otázka vzoru, jak třeba ty ji vnímáš? Protože i ty jsi sám, ačkoliv jsi mladý muž, ale jsi vzorem pro spoustu lidí, ať už jsou mladší nebo starší, protože to, co děláš, je fenomenální pro všechny věkové kategorie. Takže jak ty to třeba vnímáš, ať už ve svém osobním životě, anebo ve vztahu právě jako k kultivaci těch dalších generací, anebo třeba konkrétně mužů, když jsme u těch jako válečných a bojových umění? Z hlediska, já se na to dívám prostě z hlediska, především z hlediska prostě nějaké své cesty, nějakého svého vývoje a dobrý song teď, ne? YouTubera muzika, no máš takový rytmus. Dívám se na to z hlediska vlastně tý svý evoluce, nebo toho svýho nějaký svý cesty. A musím se na to dívat prostě fakt s pokorou, že na mě se někdo dívá. Sám prostě k té cestě prostě to musím brát s pokorou, protože nechci k tomu být jako že člověk, který moc nabude a moc vykládá, je jako ví to o sobě moc dobře, že je nějaký blbost. Já na to kašlu prostě, jedu si svou cestu, mám svý cíle a nic jiného prostě mě tam nezajímá. Nic jiného mě tam nezajímá. Jestliže se tím někdo může inspirovat, nechce inspiruje, nech mu to předá prostě všechno v plným prostě rozměru, ale jinak tečka. Jinak prostě já se tady nad tím zaobírat nebudu, ani se nad tím nechci nějak extra to v tom pitvat prostě. Jo, tady tohle to je prostě pro mě jasná věc, protože vím, co mě tam táhne. A třeba možná je to příliš brzo na tuhle tu otázku, ale až porazíš Tešiaru, no, budeš... S tímhle tím opatrně, taky s tímhle tím fakt s pokorou, protože takhle nechci mluvit, protože před soubojem je potřeba mít, je samozřejmě jasná vidina vítězství, ale... Tu pokoru určitě tak, u tebe jo, jako vnímáme ne, všichni, že ne, samuraj to je férovej duch. Úcty, to není životu celkově. Už kvůli držení toho ticha v sobě, toho balancu, když člověk jedná podle svého nejlepšího svědomí, víš, tak nebude říkat věci jako, až vyhraju, tak tyjo, víš, tak přece jenom to člověk, který má prostě jako, zná váhu věcí, tak přece jen nebude takhle mluvit. Jenom pro tohle to nechci jenom o tom takhle. Určitě, já jsem rád způsobem. Za tuhletu zpětnou vazbu, že to je velmi jako cenný pro mě vidět, jak ty to tady a teď vnímáš. Já jsem se chtěl zeptat na takovou otázku na budoucnost a možná jak cítím, že to není možná to téma hlavní, pojďme být jako tady a teď, pojďme se podívat na vývoj třeba posledních situací. My se vlastně na těch našich rozhovorech často bavíme o takzvaným biohackingu, že jak si to můžeme pomenovat, o chladové terapii, dechových technikách. Mě by zajímalo, Jirko, my jsme se vlastně poprvé úplně viděli na mým workshopu chladové terapie, bylo to 14.10. Moje narozky. Mám to, pamatuju si to, protože to mám zapsaný v mobilu. Já u účastníků naší kurzu často mám napsaný, na který kurz šli, abych tak nějak jako budoval si to povědomí, kdo kdy, kde. Akorát tam nemám rok. Pamatuješ jo, si, je to rok? Já si myslím, že to bylo tak dva... Počkej, bylo to po zápase s... To bylo ještě oslava po zápase, hnedka jsem to měl. To byla, no. My jsme přišli takový oslavený. Jo, přišli jsme, ano. Je to tak. Jo, myslím si, že to bylo tak dva... 2.18, 2.17, 2.18, něco takového. No. Mohlo to být 2.18, no, myslím si pravděpodobně. Jo. S kým to byl zápas tehdy? Já už se taky nepamatuju. Hele, teď jsem to jenom tak jako odhadl. Nevím, jestli to bylo se Švédem Albrechtsonem, s tím, jak měl tu velkou hřívu na hlavě, blondětou. Tak myslím, že po něm. A to bylo, myslím, že rok 2.17. 17, 18, no. To je jedno. 17, 18, no, takže asi jako všechno těch časových.
časových rámcích. Já si pamatuju, že vlastně ty jsi říkal, jestli si pamatuju dobře, že spal tak asi jako 2 hodiny. No, bylo, přijeli jsme po party prostě, no. Když to nebylo vidět na první pohled, ale ano. No. Tak samozřejmě ta chladová lázeň, že to bylo, jako, bylo to venku, že jo, nebylo ještě nějak jako extra zima, ale ta samozřejmě pro tebe nebyla žádná jako komplikace, že cvičíš, seš na tohle samozřejmě velmi jako dobře zvyklý, ale používáš u tréninku někdy cíleně takhle, jako že by se znevýhodnil a pak šel do té tréninkové situace, jak třeba někdy takhle probíhá trénink tlumočníků, že prostě je tam nažinou ve 3 ráno. Jasně. A oni mají něco překládat nebo tlumočit, jo? Ty, než že jako bys... do vody ledový, nebo? Například. Jo. Ne, takhle myslím celkově, jako když právě přišel na ten workshop jako znevýhodně, jasně, například neustavkem no, spánku, jo, tak jestli tohle někdy používá třeba cíleně jako tréninkovou strategii, ten, si to jako schválně stížit. Na takovýhle situace platí pravidlo večer šuhaj, ráno šuhaj. Takže prostě tam není jakákoliv výmluva, prostě chceš pařit, kámo, tak druhý den musíš makat, druhý den musíš doma fungovat. Když je teda druhý den co dělat. A není úplně volno. No, takže to mají trenéři radost. No, přístupu, jo, furt se musí jet. A co se týče tréninkového jako nějakého znevýhodnění nebo něco, jo, tak na tréninku tam jde o to nejlíp vyřešit toho člověka před tebou, co před tebou stojí. A ty si to můžeš znevýhodnit tím, že třeba se už dopředu zatavíš nějakým cvičením prostě kondičním. Jasně. A pak nebo se na tobě točí víc lidí, jak to děláme během přípravy dost častokrát. Že se na tobě točí čerství lidé, čerství zápasníci, každý kolo nebo půl kola nebo minutu. A takhle, no, tímhletím způsobem prostě to probíhá. Mm-hmm. Jasně, což je super tréninky pro tu mentální odolnost. No jasně, no. Jasně, no. A hlavně přijde jiný člověk, jinačí nastavení, jinačí technika, strategie prostě, jo, takže jinačí styl. Musíš se rychle přizpůsobit, rychle prostě přijít na ty klíčové okamžiky. Prokouknout rychle. Tak. Super tréninky pak na jako ten samotný zápas, kdy si se proti tobě stojí jeden člověk. Jasně. Ale vlastně on, že jo, to jsou jako chytrý lidi, takže umí měnit styly, že jo, strategie a tak dále. Jo. Přesně. To je zajímavé, myslím si právě do toho třeba firemního prostředí nebo biznisu, když jo, jedem jako jednu věc, jasně, ale změnit ten směr, že jo, jako vys, já nevím, třeba Nokia, že jo, kde je dneska Nokia, no, protože Nokia jako firma dělá tlačítkové telefony, ale ty dneska už nejsou, že jo, převzal to Apple, iPhone, kdyby tehdy začali dělat něco jiného a mohli třeba začít... Furt dělají tlačítkový. No, už nedělají nic, no. Já nevím, co se s tím jako... Sorry, Nokia. Ale, ale je to o tom přizpůsobení se určitě. No je to jako, se vždycky. Třeba, jo, byl velká škola, ne? Spousta biznisů musela menší nebo jaký větší změny, někdo změnil obor úplně. Přesně jako ty, že nemůžeš, hele, já ho umlátím, když najednou teďka je čas prostě přejít třeba na zem a tak dále. Jo, je to tak, jo. Že tohle je velmi praktický trénink, který právě by se hodil i v podnikatelském, hodí se v podnikatelském prostředí, ale i třeba v těch školách, jako ta mentální flexibilita, že jak nás rodiče učí, já jsem to tak vždycky dělala a tak to tak jako vždycky dělám. No a právě, vzory, jo, je to tak. A tohle si myslím, že, a já jsem zrovna včera jsem se nad tímhletím zamyslel, to jsem si řekl asi jak jako nahlas pro sebe, no, pořádku. Že člověk, lidská jako největší jako super schopnost je vlastně ta změna, jo, že se dokáže změnit podle toho, jak to jde, tak podle toho prostě jako přesně, jo, jo. A udělat z toho novýho změněného stylu nebo z nový změněného návyku, udělat z toho svůj, teď jsem to řekl, ten návyk, jako, jo. A pak po čase, že zjistíš, že to je nevyhovující, tak ten návyk zase změnit. Zase to změnit. Bejt prostě fakt, tvárnej, ale jak, tyhle, a teď ve 29 letech to můžu říct, že prostě některé věci už mám zajetý a nechce se ti prostě měnit, co bych měl říkat třeba 60-letýmu. Je to tak? 60-letýmu borcovi, jo. Stopro, no. To se mi líbí třeba právě i na té chladové terapii, že zase jako je hodně možností, jak to udělat. Že někdo ti řekne, já každý ráno na 3 minuty vlezu do takového mýho sudu, co má 3 stupně Celsia, nebo -1 se solí, nebo cokoliv. Ale vlastně
To, co třeba mně se vždycky jako líbilo, o čem píšu i v té knize o chladové terapii, že jo, kterou jsme vydali v Salvatros Media na konci minulého roku, že je hodně forem, jak to udělat. Že jo? Takže můžeš vzít plavky a jít prostě ven do sněhu. Můžeš jít nahoru, dolů, můžeš být ve městě, na horách, můžeš se koupat ve vodě, která no, teče, jasný, že jo, jasný, jasný. Samurajská nebo zimová tradice. Jo, ta změna je to důležitý. Jo. Jo. Hodně forem. No. Je to důležitý, furt tam mít jako nový impulzy prostě, no. Mm-hmm. Nedržet se furt tý stejný. Někdy komfortní zóně, někdy nekomfortní zóně a furt proti něčemu bojovat, jako, jo, je to různý, jo. Člověk si najde jaký různý cíl. Myšlenková, fyzická, vlastně, že s fyzickým tréninkem taky velmi souvisí, že když přesně ta jako negativní adaptace, takzvaně, že dělám pořád to stejný, jak se přestanu zlepšovat, zlepšuju se čím dál tím, nebo se můžu začít zhoršovat, jo, o tom by se asi mohl být dlouho. No jasně, že jo. Svůj trenérský tým, je to tak, jako no. Náročný jo, ten design. Jo, a to si myslím, že náš tým, nebo mě, jako a mě a můj tým, no proto vlastně mám i ty svý trenéry prostě, si furt držím ty stejný, protože oni mě dobře znají mý slabiny prostě a jo, a dokážou mě vypíchnout a říct mi na rovinu prostě, kámo, tohle, jo, tohle jsou tvoje nedostatky prostě a to uvědomění při tom tréninku je to nejdůležitější prostě, jo, že ten člověk, který se na tebe podívá, takhle, musíš tohle. Jo? A ty se musíš konfrontovat s tou informací, někdy se ti líbí, někdy se ti ta informace nelíbí, ale je to pravda. Je to pravda, kterou ti prostě podává pro mě prostě nejdůležitější, asi jeden z nejdůležitějších faktorů, když už trenér, tak o dost starší než ty, protože musí mít jasně o dost víc zkušeností, protože tě musí vést nějakým způsobem, musí ti předávat prostě ten svůj pohled a ty ho jako prostě mladší prostě musíš snažit prostě obsáhnout, jakoby obsáhnout tuž, když se bavím teda o tom, že trenér vede nějakého žáka, obsáhnout. Prostě kontinuální proces. Tak, obsáhnout tu jeho školu, dá se říct, ten jeho pohled, kterým tě učí. A neúplně nejlepší, když je to fakt člověk, který prostě se chce taky rozvíjet prostě. Mm-hmm. Víš, že ať chceš nebo ne, tak vždycky se prostě rosteš. Ale buď fakt je tam jako, je to pozitivní, jako v pozitivním nějakým, že k tomu má jako kladný vztah k tomu růstu, k té změně, a nebo je to takový jako, že musí nutně a není to tak tak výrazný. No. Není to tak výrazný. To je takový starý čínský nebo indický přísloví jako o koni, který se posouvá, líným koni, který se posouvá pod údery kladiva karmy, že jako je k tomu nucený, že jako ty musíš na sobě no, pracovat, jasný, že no. A tak je nemocný, nebo něco ho bolí. Jo, samozřejmě. A jak jsme se o tom bavili vlastně předtím i tady vzadu, že vlastně jako ne všichni mají tu tendenci jako makat na sobě, jak jsme mluvili na začátku, že o těch, máme dobrý časy, tak co, tak si tady sednu a budu si užívat, že sluníčka, to je super. Jo. Ale co pak, jako, co vlastně vytvořím a schutí do toho a půl je hotovo. Tvorba. Jo, a strašně, ale tady tyhle ty přísloví, takový ty starší přísloví prostě, jdi do sebe, kámo, jdi do sebe, měl bys jít do sebe. Jo, co to znamená? Běž, rozjímej, prostě jdi do sebe, abys jasně mohl vidět ty věci jasně. Jasně, upřímně, jo. A tady ty přísloví prostě si neřekneš, co to pázá, kdo, jo. Ale je to prostě tak, je to, vystihuje to prostě, trefí to do černého. Vrána k vráně sedá, rovný rovného si hledá. Jo, nebudeš nikdy kamarád nebo chtít se kamarádit dlouho prostě s někým, s kým nebudeš na stejným vibeu prostě, jo, na stejný vlně prostě, jak motivační úhel pohledu na život, z hlediska jídla, co máte rádi na jídlo, jo, že, tak to prostě je. Masakr. Je to tak, no, je to velmi zajímavé. Jo. Vlastně o těch, že učitelích třeba v čínské a japonské tradici je samozřejmě spousta přísloví, ty si to pomenoval. Já si pamatuju, že my jsme se o tom bavili kdysi strašně dávno, snad když jsme jeli autem, že jako já jsem se tě ptal, kdo by měl být takový tu ideální učitel nebo mentor. A ty si právě zdůraznil to, co jsi říkal teďka, že to člověk výrazně starší než ty, že jo, to bude teďka 29. Takže je to někdo. No proto jsem jako trošku měl problém s tím přijímat od tebe některé ty věci. Ale ty jsi zase zapalený fakt do té
jak dělat věci líp prostě, jo? Biohacking a tady tyhle ty věci, jo? Asi stejně, protože myslím, pak nakonec zjistíme, že to všechno už v nás je, že to všechno v nás je a že nemusíme, nebo jo, takhle to zjišťuju furt v tom tréninku, víš? Furt dělám milion věcí, navíc. A pak stejně to musím stejně, jak se blíží ten zápas, všechno to musíš pustit a vrátit se k té absolutní jednoduchosti. No to mě hodně připomíná to, co třeba říkal Bruce Lee, což je aplikovatelný, myslím si, na milion různých jako situací. Jako naučte se formu, buďte v tom hodně dobří a pak to zapomeňte. Přesně, tyjo, to je hezky, jo. A je třeba takový jako zase japonský příběh, co jsem četl asi před 10-15 rokama o lučišníkovi, který prostě střílel, že ho, z toho luku. Jasný. Byl čím dál, tím lepší. A pak odešel na nějakou horu dělat, meditovat, setkat se tam s nějakým mistrem a prostě po 10 letech se vrátil a všichni teda jako čekali, co bude, ne, co, jako když už tehdy byl prostě velký jako hvězda, star a mistr lučišnictví, tak co po 10 letech tréninku někde v horách. A on si tam tak jako sedl, nikde nic, a pak tam ležel nějaký předmět, ne? A on říká, tyjo, tady něco leží, to nějaký povědomí, co to je, prosím vás, to neznám, tady víte, já jsem dlouho nahoře, tak tady máte nějakou novou věc, tak k čemu to používáte? A oni všichni na něj takhle koukali a byli ticho, a pak jeden z nich říká v takovým tom klasickým japonským stylu, prej, no určitě je nutné, abyste byl největším mistrem všech dob, když se zapomněl jméno a použití nástroje, který se nazývá luk. To no, jasně. A šílený. A že on vlastně jako objevil život, no možná porozuměl životu a ten luk vlastně byl jenom nějaký nástroj, jak na to. Jo, že je to cesta vlastně. Jo. I to učení se třeba MMA v tvým případě. Jako, že no, no, že se mi tohle nestane s bojem. To jsou rukavice. To jsou rukavice. Že vlastně ti tvoji trenéři a celý ten proces, že je nějaký jasně, učení jo. se, že jo. A až budeš, jestli duchovní síly dají v tolika letech, že jo, tak prostě budeš sdílet vlastně asi už něco jiného, než jo, jak někoho dobře natáhnout, jak dát prostě Reyesovi loket, že jo, z otočky, ale uvidíme. Budeš řešit třeba jako víc ty principy, jo. nebo to, co si lidi vlastně můžou jako odníst na ty lidský jo. cestě. Jo, je to tak. Jo. Super. Jestli jasný. Můžu udělat něco, co je prostě teďkom v mých silách prostě proto, abych byl nejlepším zápasníkem, bojovníkem, tak to udělám. Jo? A potom, co se dál vyvine, nechť prostě, nechť se děje. Jo? Pro dobro všech bytostí, jak se jo, říká. Přesně. Jo. Myslím si, že je to výborný. No. Ono se hodně hovoří o vlastně sjednocování těch oborů, když seš v něčem jako fakt hodně dobrý, takže vlastně ty principy jednak jsou přenositelné i do jiných činností a jinak, že ta životní moudrost, kterou získáváš, třeba, že Josh Waitzkin, který napsal Art of Learning, jako umění učení se, on můj velmi oblíbený autor, tak on hrál šach, že jo, Searching for hledání Bobbyho Fischera, že jo, je film podle vlastně jeho životního příběhu, který o něm napsal jeho otec. Jasně. A on už od mala hrál šach, jako dost vyhrával a tak a dostal se prostě v 17 letech, byl všude na vyhraný, měl všechny prostě velký šachový soutěže, hrál prostě se všema, nehledě na věk, na všechno a všechny porážel, když to řeknu velmi jednoduše. A pak začal cvičit tchaj. A on se dostal xkrát na mistrovství světa na Tchajvanu a tak dále. A šlo mu to nesmírně rychle, že on už vlastně byl mistr šachu, kde si se nebyl nabušený, ale měl ty principy, jak jsou se v tom mistrovství. A proto ten jeho progres, on cvičí třeba 4 až 6 hodin denně, ale dostal se nesmírně rychle na tu právě mistrovskou úroveň. Jo, je to tak, no. Myslím si, že docela, nebo že hodně důležitý v tomhle tom je proniknout do hloubky jedné věci. Jo, klidně to může být zametání, nebo zametání tam asi v těch starých příběhích to hodně figuruje. Jo, nejvyšší všichni musí zametat, studenti vždycky zametají. Neříkám, ale prostě je nějaká jedna činnost prostě. Jedna činnost, dostat se v ní prostě fakt jako do hloubky, dělat jí skrz v dobrých časech, ve špatných časech, nemocnej, zdravej, veselej, smutnej. Jo, poznat jí fakt do hloubky. A pak prostě to, ty stejné principy, pak dá se to přenést na cokoliv, jak jsi teďka říkal. No. To je hodně zajímavé. Vlastně možná podobný tomu dýchání, že vlastně na dýchání se můžeme soustředit pořád postupně, ale vlastně to, že jsme se bavili o té Buteykově metodě, o které je všude spousta zdrojů, že dneska tak. Ta teorie jedna věc, praxe druhá, že ono jako vlastně zmírňovat svoje dýchání není úplně jednoduchý, že přesně se zabavili tady o hypoxickým stanu a podobně, že, jo? Že to není žádný med, jak si říkal, že jsi tam přespával
nějaký ten týden a pak jakože v rámci dvoufázových tréninků to není vůbec jako med. Takhle být dlouhodobě, že pak to musel přerušit, že už jsem měl jako energii přes den, ten organismus byl jako přetrénovaný. Je to tak, no. No, no tak teď zase chodím do hyperbarické komory, takže opak zase. Vyrovnat to všechno. Mě to musím vyrovnat, ale že vlastně jako starý třeba zenová meditace, že jo, nebo jiný formy meditace, zase jako nemáš nic, tak můžeš sledovat, co je dýchání, jasný, nebo to, co je. Jasný. Že jakoby mistrem toho přítomného okamžiku a pak dál můžeš vlastně kultivovat tu čistotu mysli. Přesně tak. Dívat se na ty věci, což dneska učí spoustu koučů, že jo, korporátního leadershipu i v Americe, prostě lidi jako s celosvětovým renomé, jako třeba Jocko Willink, voják, že jo, z Navy Seals a podobně, který dneska jako dělá business consulting na velmi vysoké úrovni, a on vždycky říká, hele, když se začne střílet, tak co udělá vojenský líder? Určitě se nerozběhne s tou puškou prostě dopředu, udělá úplně opak, on ji odloží a udělá dva kroky vzad, aby viděl, co se tady do háje děje. Aha, co se děje? A mohl řídit ten tým. Je to tak, jo. Znát stav věcí. Já mu tomu seší kniha pěti kruhů. Tak, to jo, vždycky, je to a to je jediný, jo, teď. A není to o ničem jiným než uvědomění. Jo? Udělat krok na zpátek, OK, tohle, borci, teď musíme udělat tohle, aby jsme zvítězili. Mm-hmm. A je to. A je to. Jo? Jo, ale jednoduchý prostě. V principu velmi jednoduchý. No, přesně, jo. Tak si to uklidnění a je... Jo. Ale ta fyziologie, to, co mě se na tom jako takzvaně biohackingu líbí, tak je vlastně, že skrz to tělo podporuje mysl. Že třeba právě to, co jsme dělali, že jo, když se učíme jemně dýchat, jako on purpose, jako cíleně, že jo, tak taky, jak jsme to zkoušeli vlastně poprvé u tebe doma, že třeba po 6 minutách jako si to zvládal velmi samozřejmě nadprůměrně. Jasně. Ale začalo to být těžší. Jo. Ale vlastně přinášelo to jemný dýchání. Velmi jemný dýchání. Ty jo, no. Ale přinášelo to určitou jako kvalitu, ostrost toho okamžiku, možná podobně jako ta chladná voda. Je to tak, vlastně jo. Mnohem víc si uvědomuješ, no, potom ty, jo, to, jak říkám, když zůstaneš u jedné věci delší dobu, vidíš tam prostě mnohem víc detailů, můžeš se soustředit na mnohem víc věcí, jedna věc, aha, pak mi uniká druhá věc, třetí věc, jo, víc úhlu pohledu, no. Je to dýchání, taková verze vlastně dostupná všem, jednoduše, že ne všichni cvičí, že jo, sparring jako bojové a já třeba taky mám jako neúplně krátkou historii, jenom jako, že mě to bavilo vždycky bojový umění a tak, ale když si vzpomenu, jak nás náš učitel lidově řečeno jebal na tom jako přední, zadní a teď blbě stahuješ a padá ti ruka. Jasně. Dělám to 1000krát a vlastně pořád mám pocit, že jsem na začátku, že s tím dýcháním vlastně je to podobné, že dlouho potřebuju ho sledovat, zjemňovat, uvolňovat se je do toho, tak, než vlastně jako přijde takovej ten, než je to dobrý, jak se říká, než je tam jako ta úroveň kompetence. Firemním jazykem, než ty KPIčka jsou splněný, než jsme dosáhli nějakého bodu. Ale Jirko, nám se postupně chýlí čas, ale ještě mám pro tebe takovou jednou pikantní otázku, protože jsme se dotkli různých takových biohacků, ale hlavně postoje k životu, co si můžeme odnést, nějaký trochu propojení třeba s tou firemní sférou dneska, protože většina lidí, nebo mnoho lidí, nadpoloviční většina lidí pracuje ve firmách, je to aktuální život, otázka budování i nějakých hodnot. Věřím, že jako tohle téma někdy zase otevřeme a může být, myslím si, zajímavý i celkově do budoucna. Ale jedno téma, který já vlastně mám v hlavě od našeho, myslím si, posledního rozhovoru, který jsme jeli pro Masarykovu univerzitu, ještě za covidu na onlineu. Mm-hmm. Na onlineu pro studenty sportovní fakulty konkrétně, co jsem tam měl běh o otužování a vlastně byl si jedním z hostů jako špičkových sportovců, který zase... jsme chtěli motivovat, v tomto případě hlavně studenty, když to bylo dostupné vlastně všem, ty záznamy. Zmínil jsi určitě sexuální, nebo metody modulace sexuálního života před zápasem, když to řeknu takhle. Jako, dneska formulace. Takhle to formuluju, no. Jasně. Takže je něco, co třeba bys chtěl jako tady, chápu, že jsou i metody, strategie, jsem každý špičkový sportovec, neodhaluje úplně ten svůj celý arzenál a tak dále, ale je něco, co bys chtěl třeba říct k tomuhle, k čemu se lidé mohli inspirovat, nebo my muži, jak vlastně jako to děláš v tomhletom směru. A schválně to říkám velmi nekonkrétně, aby si mohl uchopit tak, jak si budeš přát. Mám před zápasem teďka, takže jak před většinou zápasů jsem držel prostě nějaký sexuální půst a dřív jsem to dělal, já nevím, třeba 14 dní před zápasem, že nic, pak měsíc. Teď už třeba zkouším i 2 měsíce, kdy už jsem tady před... Nejde to úplně, nevím. Ještě jsem si na to úplně nevytvořil konkrétní názor, protože furt v tom jako hledám, snažím se
pídit, prostě pátrat po ty, jakým způsobem ovládat vlastně tady ty nižší energie, ty pudové energie, k tomu, aby byly využity jako prostě čistě jako uchopit energii, nasměrovat prostě. A je to těžký, no, je to těžký. Musel jsem, měsíc na zpátek nebudu říkat, jako co, ale určitě jsem musel uvolnit energii, jo, protože prostě pak chvílema už fakt je to, jde cítit, že už je to na škodu. Jak jsem říkal, jak jsem četl v knize od Osha, asi co mě to prostě dost mě to evokovalo, že vlastně lidé, kteří takhle hodně jako dělají tady tyhle ty sexuální půsty v tom duchovnu a tak pak nakonec nemyslí, nemají v hlavě nic jiného, než jenom prostě ten sex a furt jim to tam, jak kdo, neříkám, že všichni, ale že jo, že pak vlastně věc, kterou ty si odebíráš cíleně, schválně, bez nějakého prostě informačního základu, jak s tím zacházet, tak v tobě může vytvářet prostě napětí, jo? A já jsem v tom stavu, že vlastně mě to, jako já si můžu dovolit, co chci, kdy chci, můžu si uvolnit energii kdykoliv, jo? Ale chci skrz prostě poznání svého těla tady v tomhletom jako chápání se těch energií a tady těle těch věcí, protože mě to prostě fakt jako zajímá, jak s tím pracovat, jak s tím čistě, jak s tím tělem naložit nejlíp, abych mohl mít absolutně nejlepší kondici, nejlepší mindset, nejlepší prostě feeling, jo, v tom pro ten boj, pro ten daný úkol, pro ten daný účel. A tak prostě zkouším i tady tyhle ty věci, no. Takže nějakým způsobem se to snažím teďkom držet, kontrolovat a co se týče vlastně té sexuální energie a další věc, kterou bych chtěl určitě, ne Kamasutra, ne, jak se to sakra jmenuje, ta indická... To kniha nebo metoda? No, ta metoda vlastně, v sexu se to používá, nebo používá tantra, ano. Tady tohleto. Bylo mi o tom docela dobře poreferováno od známého, že to se svou přítelkyní zkouší, tyhle jako sex na bázi prostě tantry a tady tyhle ty techniky, ať už dechový, nebo prostě nějakým způsobem tady s tímhletím pracují. A že to je prej úplně jinačí level, jako fakt, ať už toho intimního vztahu mezi nima, tak vůbec celkově tou práci s těma energiema, takže si myslím, že by bylo dobré zaujímat mít nějakého sparring partnera, a určitě jakoby, tady s tímhle si pohrát. A věřím, že prostě, že to určitě jde to ovládnout, umět použít prostě. A všechno v nás už je, takže tak. Tohle už je velmi zajímavá cesta, je vlastně to práce s nejstarší sílou, nebo takovou odvěkou sílou. Je to tak, půdy prostě, to je, když zapomeneš všechno, nebo se z tebe stane blázen, tak jako vždycky ten život je takový, že půjdeš a budeš se chtít rozmnožovat, že jo, to je základ prostě, no. Nižší centra tam jsou a naším jedním z možná poslední člověka, jak to vlastně kultivovat nebo používat vlastně vědomě, že jo, dostáváme se z toho zvířecího světa do toho lidského nebo až jako božského, jak se říká v některých kulturách, do vyššího vědomí, že teda to dělám vědomě, že neběžím jako pejsek třeba, kam mu hormony a půdy řeknou, ale jasně, že to mám nějakým způsobem pod kontrolou, jako že to směřovat. Třeba do té zdravé síly a agresivity, že jak jsme se bavili na začátku, promůže. A myslím si, že tohle určitě je velký téma i do budoucna zase pro to naše třeba vzdělávání lidí, třeba konkrétně se týká mužských generací, vlastně jak s tou energií pracovat, co to vlastně znamená, co to umím, že opravdu je to obrovská síla, hlavně u nás mužů, který prostě to tak máme, že takový jako
se to přirovnávalo často k nějakému divokému zvířeti, které my jako můžeme skrotit, ale ta síla je obrovská. Vlastně nikdy s tou sílou nebudeme moci. Ta síla je obrovská. To je prostě... obrovská síla. Takže tímto způsobem. Jirko, poslední otázka. Já bych od tebe chtěl na závěr nějaký moudro nebo radu pro mladý lidi, který dneska hledají cestu, hledají inspiraci a můžou být mladý duchem, jo? Nemusí mít v občance nějaký nedávný číslo zrození. Jo, no. Ale co bys, jak bys inspiroval nebo co bys předal jako mladým lidem, který třeba hledají, kam hledají vzory, hledají, kam by se vlastně v životě vydali, neví třeba ani přesně, jak to mají hledat nebo nemají třeba to štěstí, že by měli vzory ve svým osobním okolí někoho, kdo by si jo, no. vzal jako pod svoje ty mentorství, třeba, jako třeba i ty máš trenéry, který ti taky že ho pomáhají jasně, udávat nějaký jo, životní tak. tady ten směr. Jasně. Takže jakýkoliv tip pro lidi. To už do kamery. Takže ty, úplně nejlepší je, nebo nejlepší je, dělej to, co tě baví. Mm-hmm. Dělej to, co tě baví, nebo aspoň něco, co nějak navazuje na to prostě, co tě baví, jo? V tom okruhu třeba se pohybovat prostě a vložit do toho veškerou svoji energii, vášeň a oddat se tomu úplně, jo? A zkusit, a jestli člověk neví, jako co by ho bavilo, nebo tak jít a zkoušet, jo? Prostě, protože sedět na prdeli může celý život a to je to čekání na Godota prostě, jo? Jakože čekání na to, jaký ten smysl života prostě je. Ne, ten smysl ty musíš najít a pak ten život teprve bude prostě. Pak to je ten život. To je ten život prostě. Protože každý máme nějaký svůj dar. Nějaký svůj dar, nějaký svoje nějaký okruh prostě, ve kterým jsme fakt budeme mistři absolutní a jenom čeká prostě na nás, až tam přijdeme, přijmeme to pozvání a vložíme se do toho. Nic víc, nic míň. Krásný slova. Na závěr, Jirko, od člověka, který ví ze svých činů, o čem hovoří. Jo. Takže... Jo, je to potřeba a pak přijdou chvíle, kdy ta prostě ta věc, kterou fakt miluješ a děláš ji, protože ji opakuješ dennodenně, furt, tak už to se z toho nebude to jenom tak jako láska každodenní, že jo? Tak to budeš muset znovu probouzet, pak nahoru, dolů. A je to krásný proces prostě. Je to krásný proces. Skoro jako bys popisoval partnerské vztahy. Je to, no, jo, je to tak, no. Je to tak. Výborně. Já si myslím, Jirko, že tohle je skvělá tečka na závěr. Takže děkuji ti za to, co s náma sdílel. Takže upřímně z otevřeného srdce, protože já si toho nejvíc vážím. I je to moje osobní filozofie. Jít z těch prostě životních zkušeností, z toho, jak já to cítím a co si přečteme, je fajn a můžou nás věci, které si přečteme, velmi inspirovat, jako třeba kniha 5 kruhů, ale vlastně potřebujeme to mít odžitý, aby jsme doopravdy rozuměli, co třeba ty lidi před náma mysleli tím, co tam zachytávají na ten papír. Mm-hmm. A hlavně si to odžít vlastně v našem světě, v té naší dynamice, v tom, co funguje vlastně tady a teď. Mm-hmm. Takže děkuji moc za sdílení, za to, že jsi udělal čas na nás dneska a však víme, co ti všichni přejeme. Jedeme.